Nazdar Marveláci, já vás vítám u našeho nového videa a dneska se zaměříme na 7 zajímavostí k filmu Avengers. Jdeme na to! Znáte to. Když se ve filmech spustí nějaký zásadní odpočet, a nejčastěji to jsou bomby, čas se v tu chvíli stává dost relativním. Do odpálení nebezpečného zařízení zbývá například 1 minuta, ale ve filmu to reálně zabere mnohem více času. Navíc postavy většinou za údajnou minutu stihnou tolik věcí, kolik by za ní v reálném světě nestihli ani zdaleka. To však není případ Avengers. V závěru filmu totiž pilot oznamuje, že do výbuchu bomby, která v tu chvíli směřuje na Manhattan, zbývají 2 minuty a 30 sekund. A světe div se. Přesně tolik času uplyne v celkové stopáži filmu od oznámení až po samotný výbuch. A takovou preciznost prostě nesmíme opomenout. Už je takovým standardem, že tvůrci do MCU ukrývají drobné odkazy na původní komiksy. A nejinak tomu bylo i v případě Avengers. Tentokrát je totiž hlavní helikarrier Shieldu označen číslovkou 64. Tohle číslo můžete v průběhu filmu postřehnout hned několikrát, protože je náhodně rozmístěno po celé lodi. Jedná se tak o menší poctu komiksu, ve kterém se v roce 1964 Avengers poprvé dali dohromady. Při jednom souboji, který mezi sebou vedou Thor a Loki, se režiséru Josh Whedonovi nezdála intenzita souboje mezi těmito dvěma postavami. Záběr se tak opakoval hned několikrát, ale Josh stále nebyl s výsledkem spokojen. Tom Hiddleston tak nakonec souhlasil s návrhem, že ho Chris Hemsworth udeří doopravdy, aby scéna získala potřebný elán a působila díky tomu mnohem lepším a intenzivnějším dojmem. Ikonická potitulková scéna se Švarmou byla natočena až několik dní po slavnostní premiéře. Zajímavé na ní je mimochodem i to, že si v ní Chris Evans musí podepírat tvář tak, aby mu nebylo moc vidět do obličeje. V této době už totiž nosil vousy, které byly nezbytně nutné pro natáčení jeho dalšího filmu. Musíme ale říct, že to zamaskoval mnohem lépe, než to zvládlo DC o pár let později se Supermanem a jeho Justice League knírem. V poslední době jsme si museli zvyknout, že praktické efekty jsou pomalu, ale jistě nahrazeny CGI. V případě tohoto filmu však můžeme sledovat hned několik scén, které jsou precizně natočeny po staru. Mezi jednu z těchto scén patří například dopady leteckých útoků na východní 9. ulici v centru Clevelandu. Vedoucí týmu speciálních efektů Dan Siddick zde využil služeb pyrotechniky, aby scéna vypadala co možná nejreálněji. Celá sekvence obsahovala celkem 28 explozí, které se řetězově šířily ulicí tak, aby simulovaly právě onen letecký útok. Aby toho ale nebylo málo, byly do této scény povolány i kaskaderské týmy, které mezi výbuchy museli synchronizovaně kličkovat a vytvořit tak dojem opravdového zmatku a chaosu. Když navíc doplníme informaci, že na place bylo další 14 aut, které pyrotechnici rozdělili pracovně na explodující, převrácená a vystřelená auta, pak je vám asi jasné, že natočit takovou scénu nebyla žádná sranda. Štábu se to však povedlo dokonale načasovat a tak bylo vše natočeno na jeden záběr a bez jediné chybičky. Původně se plánovalo, že se v Avengers objeví i malý odkaz na film The Amazing Spider-Man. Na pozadí panoramat New Yorku se totiž měla mimo jiné rýsovat i budova firmy Oscorp. A proč se tak nakonec nestalo? Důvod je docela úsměvný. Celý plán totiž ztroskotal na tom, že designer Michael Riva nestihl vzlet mrakodrapu dokončit dostatečně brzo na to, aby ho tvůrci Avengers stihli zakomponovat do filmu. První náznaky existence Spider-Man v MCU tak vzali za své a fanoušci si museli ještě pár let počkat. Chitauri se sice tváří jako kompletně smyšlená mimozemská rasa, ale zajímavostí je, že jejich jméno pochází z reálné mytologie Zulu. Když se navíc podíváme na jeden z dostupných překladů, můžeme zjistit, že toto slovo znamená něco ve stylu hadí rasy přicházejí z nebes. Sice nevíme, jestli si lidé Chitauri takhle svého času představovali, ale za nás musíme říct, že je to celkem výstižné. Tak a to bylo 7 zajímavostí k filmu Avengers, ale u nás na webu naleznete ještě další 3 zajímavosti, které jsme si tam pro vás připravili. Tak tam skočte, přečtěte si to a dolů do komentářů nám napište, na který film se máme zaměřit příště. Já se budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a čau!